Dobrý den, dámy a pánové. Moje jméno je Matěj Škop a budu vás provázet dnešním večerem. Koncert, nebo možná spíše umělecké básmo, které právě začíná, pořádá v online režimu studentský spolek Munie a věnuje jej sestřičkám a vůbec zdravotníkům za jejich nasazení v době pandemie. Vás, sestřičky, lékaře a hrdiny ve všech zdravotnických profesích, tímto moc zdravíme a moc si vážíme vaší práce. Děkujeme také firmě Fit for All, partnerovi projektu, který štědře podpořil nákup poukazů pro zdravotníky z nemocnice u svaté Anny. Fit for All je sportovní centrum v Brně, které ve svém moderním areálu nabízí prostor pro rekreaci a sportování. Děkujeme vám. No a teď už bych rád uvedl na pomyslné pódium viceprezidenta studentského spolku Munie, pana Richarda Figuru. Dobrý večer. Všetkých vás tu srdečně vítám. Volám se Richard Figura a jsem viceprezidentom Masarykovy studentské unie. Spolku, který organizuje aj tuto charitativní akci. Ako už jej názov napovedá, projekt Študenti sestričkám vznikl z iniciativy študentov a z ich priania prejaviť podporu zdravotníkom, ktorí v dnešnej dobe čelia obrovskému psychickému a aj fyzickému náporu. Dúfame, že im touto cestou spríjemníme tieto ťažké dni a podarí sa nám vybrať čiastku, ktorá nám umožní túto pomoc uskutočniť. Konkrétne sa z výťažku budú zhotovovať poukazy na wellness a ďalšie formy voľnočasového odpočinku. S tým sa obraciam na vás, sledujúcich. Pokiaľ chcete prejaviť svoju podporu zdravotným sestram a bratom, môžete prispieť na transparentný účet, ktorého číslo pobeží po celý čas streamu na obrazovke. Zároveň by som chcel touto cestou poďakovať aj organizačnému týmu, ktorí s touto myšlienkou prišli, a hlavne ďakujem našim skvelým účinkujúcim, bez ktorých by realizácia tohto projektu nebola možná. Vďaka ním sa dnes môžete tešiť na kultúrne nabitý program s úžasnými vystúpeniami. Na záver vám v mene celého spolku Munie ďakujem. Som nesmierne rád, že ste si dnes našli čas spustiť toto video a dúfam, že si jeho sledovanie aj naplno užijete. Prajem vám príjemnú zábavu. Děkujeme mockrát našemu viceprezidentovi Richardovi. A teď už přichází první vystoupení, v tomto případě taneční, a ukážou se nám dva vysokoškolští studenti, Sára a Ondra. Tak právě jsme viděli taneční vystoupení Sáry a Ondry
A nyní přichází na řadu pěvecké vystoupení Anny Fulnečkové. Mám prostě od pambička boky jako skříň, co na plat. Když tomu ráda jim, co na plat. O liposukci vím, dobře vím, však za plat. Si život osladím, osladím. Noviny pročítám, no to je síla. Prý zase přibírám, málo se hlídám. A tak si trsám, trsám, až vzduchem lítaj prsa. Kašlu vám na půst, i ženský má být kus. S vozíkem projíždím labirint Teska, hledám svý XXL, všude jen SK. A míjím tyčky, tyčky, samý bulimičky, zhubněte si na kost, ale já mám toho dost. Moje máma mi říkala, neboj se malička. Moje máma mi říkala, krásná si celička. Jak bombary. A prostě od pambička boky jako skříň, co napad. Když tomu ráda jim, co napad. Poliko sukci pím, dobře pím, však zaplat. Si život osladím, osladím. No víš, kluci chtěj, na nos barvy něco nemyslej. A když jim není na tvůj práh, chtějí zahřát a maj hlad. Moje máma mi říkala, neboj se malička. Moje máma mi říkala, krásná si celička.
sladký jak bombary. Má prostě od pambička boky jako skříň, co napad. Když tomu ráda jím, ráda jím, co napad. Voli po sukci pím, dobře pím, však zapad. Při život osadím, osadím. Mám boky jako skříň, co napad. Když tomu ráda jím, co napad. Voli po sukci pím, dobře pím, však zapad. Při život osadím, osadím. Mám boky jako skříň, co napad, když tomu ráda jím, co napad. Mám boky jako skříň, parara, pam, pam. Tak to bylo pěvecké vystoupení Anny Fulnečkové. Nyní uvidíme něco trochu jiného, konkrétně divadelní dílo studenta DAMU, třetího ročníku bakalářského studia, Jáchyma Sury, a ten nám ukáže svůj krátký film s názvem Doporučení ministerstva zdravotnictví. Nemůžeš mi podat párátko? Párátko. Já bych potřeboval. Párátko, chápeš to? Párátko. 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 Ze zubů, víš? Párátko. Slyšel jsem dobře, párátko. Párátko. Ho, ale no, párátko. To jsem přece já. Že by se konečně někdo dožadoval párátko. Mých služeb. Párátko. No nebojte, párátko. Už jsem na cestě. Párátko. Tak kdo mě to volá? Jo, už se prčí, jo. No, ještě trochu, jo. No, co tak to? Dobrá, kurva, kde to mám držet? Kromě Jáchyma Sury, který nám právě ukázal svůj krátký film Doporučení ministerstva zdravotnictví, uvidíme i brněnskou vokální skupinu Shot C, která pravidelně předělává známé hity do netradičních aranží. Tak si pojďme poslechnout jejich vystoupení. Raz, dva, tři a... Sen, který přichází, se nechce projít sám, než zmizí v den, kdy se objeví a srdce rozmotá, pak řekne na pokraji touhy, že se vrátí chvíle tvá. Najednou zná tvoje trápení, ty rozhodnout se máš, tak nechávat aspoň na chvíli pousmát tvou tvář, než vidí, jak se budí do tmy, kde se ztrácí příběh náš. Najednou neboj se nechat slzy bez život plný snů, kdy prach se mění v lehký déšť, co padá do vlasů a říká, žár schovává se nám. Tak neváhej snít dál. S tím, který zamítá lásku, nezabrání tvému svědomí se občas otevřít, překáží vždycky jenom chvíli, pak se ztrácí stále dál a je sám.
snu, kdy prach se mění v lehký den, spadá do vlasů a říká, žár schovává se nám. Tak neváhej snít nám. Tou proměnou získáváš malý kousek člověka, který že se někdo nebojí říkat, že tě znamená. Neboj se nechat slzy bez, život plný snů, kdy prach se mění v lehký déšť, co padá do vlasů a říká, žár schovává se nám. Tak neváhej. K vokálnímu uskupení Šotcí jenom dodám, že jim nedávno vyšlo nové album Multipotenciál, které si můžete poslechnout na různých streamovacích platformách. Další vystoupení nás čeká znovu taneční. Teď nás čeká skutečně něco speciálního. Filip Zubák, 15-letý kytarista z Poděbrad, nám zahraje na flamenkovou kytaru. Ostatně tento obor flamenkovou kytarou studuje prvním rokem na Mezinárodní konzervatoři v Praze. Tak si pojďme poslechnout, co si pro nás připravil. Thank you.
Zatím jsme měli málo divadelních příspěvků, což hned změníme, protože Josef Bobeš Havelka nám poslal svůj krátký animovaný film s názvem Karanténa. Josef studuje na DAMU, třetí ročník bakalářského studia, herectví alternativního a loutkového divadla. Tak se mi pojďme podívat, co si pro nás připravil. Přinášíme aktuální informace o koronavirové pandemii. Premiér před momentem vyhlásil nouzový stav. S tím souvisí zavření hranic a především omezení volného pohybu osob. Zůstaňte doma a pokud možno vůbec nevycházejte.
informace o koronavirové pandemii. Ven se může, ale jen s nasazenou rouškou. Jste už pochopili logiku naší dramaturgie, takže teď bude opět následovat pěvecké vystoupení. Tentokrát slečny Edity Skubeňové. As he kissed the girls and made them cry, those halfway squeaks of misadventure. God knows what is hiding in those weak and sunken lives, far from some muted angels, giving love but getting nothing back. Oh, people, help the people, and if you're homesick, give me your hand and I'll hold it. People, help the people, nothing will drag you down. Oh, what if I had to pray? Oh, what if I had to rain? I'll be cold as stone and rich as a fool. Return all those good hearts away. God knows what is hiding in this world of little consequence. Behind tears, inside our lives, a thousand slowly dying something. God knows what is hiding in this weak and drunken hearts. As the loneliness came knocking, no one needs to be alone or singing. People, help the people, and if you're homesick, give me your hand and I'll hold it. People, help the people, nothing will drag you down. Oh, what if I had to rain? Oh, what if I had to rain? I'll be cold as a stone and rich as a fool. Turn all those good hearts away. Turn all those good hearts away.
O další pěvecký příspěvek se postará kořimská kapela Zkusme to, která byla ověnčena mnoha cenami, jako například prvním místem v brněnské umělecké soutěži To je talent, nebo prvním místem na dětské soutěžní přehlídce Olešnický kvítek. Až jednou všechna plátna vymizí a ta ještě co budou nám cizí, z obrazu zbydou rámy, šrámy na duši. Galerie plný prázdný zdí, vykřiku do nikam, že není to tak zlý, nebudou od Muncha, ale na duši. Z barevných palet zbyde jenom bílá a z bílý zdí budou umělecky díla, polcení tím, co jsme si dali, polcení časem, jak Salvador Dalí. Jaký asi by to byla, jaký asi by to byla, jaký asi by to bylo, žít bez umění, to život není. Jaký asi by to byla, jaký asi by to byla, jaký asi by to bylo, žít bez umění, to život není. A ženu všechny zvuky utichnou, stane se hudba pro nás bez duchu, nezbyde nic, ani jedna nota, kávu si osladím bez Karla Gota. Vltava bude jenom obyčejnou řekou, pro danou nevěstu nikdo nebude chtít, nikoho neohromí symfonickou větou, nikdo už nebo na podstrach nestoupí. Jaký asi by to byla, jaký asi by to byla, jaký asi by to bylo, žít bez umění, to život není. Jaký asi by to bylo, jaký asi by to bylo, jaký asi by to bylo, žít bez umění, to život není. Až jednou všechny verše se ztratí, nemažu z našich prázdných pamětí, sladký slova nebudu od sládka, lirika hrubína nebude už hladká, až umřou všechny poetický tuše, a zrým hospiťou jenom odšepaný kliše, kdo bude volat po tom, jak si žilo, kdo bude volat. Hinku, Viléme, Jarmilo. Jaký, asi by to bylo, jaký by to asi bylo, jaký asi by to, jaký by to asi bylo, jaký asi by to, jaký by to asi bylo, jaký asi by to bylo, jaký asi by to bylo, jaký asi by to bylo, žít bez umění, to život není. Jaký asi by to bylo, jaký asi by to bylo, jaký asi by to bylo, žít bez umění, to život není. Studenti DAMU se postarali o velkou část našeho dnešního programu a jejich okénko uzavírá krátký animovaný film Davida Bolecha a Vojtěcha Franců. V němž ukážou karanténu tak trochu z jiného pohledu. Prostěradlo, procházka pěkná. Hej, počkej na mě. Co mě rušíš, právě si tu procházím. Já jsem se právě dozvěděla, že bude zákaz vycházení. Děláš si legraci, já jsem chtěla zase jít ke dlubny, co teď budu jako dělat? Já nevím, já se doma asi unudím sama. No ježíš to, abych zasela něco jinýho, rychle teď, hned. A hele, nějaký drby. Zákaz vycházení. Co? No jakože když prostě nebudeš to na tom nechápeš, že to opět. No tak to mě klepne Pepka. Gospodin bože můj, koronavirus! Putinov signál. Hele, podívej, Nataša přišla. No jo, zas maluje čerty na zeď. No, tady se něco rozdává za termu. Dobrý večer, bude zákaz vycházení. Zákaz vycházení znamená, že nebudeme smět chodit ven. Hej, ty víš, kdo to je? Ne, vůbec netuším. A tohle je zase kdo? Puste mě, prosím, já tady procházím, děkuju za volením, díky. Hej ty, nevidíš, že je zákaz vycházení? No? Koukej, odsaď zmizet! Já z toho asi omdlím.
Tak holky, a jsme v karanténě. K dalšímu vystupujícímu snad ani nemusím nic říkat, protože ten se představí sám v přihlášce, kterou nám zaslal. Slečna Evgenie Topmaková by chtěla se vám nejdřív představit, než vám ukáže svůj příspěvek. Tak prosím. Dobrý den, jmenuji se Evgenie Topmaková. Jsem studentka třetího ročníku oboru hudební věda. Mám hodně různých koníčků, například kreslení, zpívání, focení a sportování. Dnes bych vám chtěla zaspívat jednu písničku, spíš cover na tuto písničku, která se jmenuje Mykonos. Proto těším se na vás 30. dubna. Don't
mění se můj outfit a mění se i vystoupení. Jenom dodám, že stále můžete přispívat na poukazy pro sestřičky do wellness, do lázní a i na poukazy, které nám laskavě poskytla firma Fit for All. V PDF souboru, který naleznete na facebookové události, jsou 3 QR kódy pro platbu v českých korunách a 1 QR kód pro platbu v eurech. Zároveň nezapomeňte uvést datum splatnosti na tento měsíc, protože se nám mění duben, květen, takže ještě to nezapomeňte tam uvést jako 34. to datum splatnosti, prosím. No a nyní si pojďme poslechnout vystoupení 3 dam, které se říkají The Adams Sisters, což je uskupení, které se například objevilo na prestižních oceněních ceny Olomouckého kraje a v roce 2018 se několik týdnů drželo na prvních příčkách folkparády Českého rozhlasu. The Adams Sisters. Na nádraží u 3 pánů, v cukrárně u marcipánu se ztrácím, vědomí ztrácím. Po 3. horké čokoládě ujíždím si na roládě a blázním, blázním. Taška k zemi tíží, když vlak se blíží. Na nádraží u 3 pánů, z cukrány od marcipánu se ztrácím, na peron ztrácím. Za okny pak větve stromů mávají, když se vracím domů jako ptáci. Tažní A jako takovou tečku na závěr pro vás máme příspěvek od Tuctu špinavců, což je malé uskupení 12 lidí, kteří dělají sketchovou komedii na YouTube. No a je to reklama, fiktivní reklama ministerstva zdravotnictví, které ukazuje lidi, kteří se těší na rozvolnění, ale ve skutečnosti z něho mají opravdu velké obavy. Je tu chvíle, na kterou jsme všichni čekali. Koronavirové restrikce se zmírňují a přichází rozvolňování. A ministerstvo zdravotnictví zaručuje, že občané České republiky z něj rozhodně nemají obavy. Jistě, zavírali jsme se už 3x, ale teď cítím v kostech, že už se nic nepokazí. Jsem si tím jistá.
Myslím, že už se nemusíme bát, protože tohle byl určitě úplně poslední lockdown. 100%. Očkování postupuje rychle a brazilská mutace se zastavila na 2 jediných případech, takže se domnívám, že můžeme být klidní. Trvalo to dlouho, to jo, ale já už vidím světlo na konci tunelu. Už je blízko. Mistr Evropy věří ve výhry, jinak by prohrával. A proto věřím, že už jsme COVID dávno porazili. Na rozvolnění se těšíme hlavně proto, že už konečně bude doma klid. Tak se tam měj krásně a už vypadni. Konečně se zas budu moct válet ve 2 ráno na ulici na chodníku a nebude to proto, že mi na zádech leží 2 policajti. Konečně budu moct vyhodit ceduly s nápisem zavřeno. Ale tebe si tady ještě chvíli nechám. Konečně na sebe budeme hodní a opustí nás omezující opatření. Nemáš roušku, A co jako? Kvůli lidem jako vy nás znovu zavřou. No ale vy taky nemáte roušku. Ale já můžu, já jsem v televizi. Jo, tak to jo. Přeji si budoucnost bez otravného, ale nutného šťourání v nose. Mami, pozitivní. Hoď to do koše. Přeju si budoucnost bez chaotických rozhodnutí a nejistoty. V rámci rozvolnění už mě totiž jen tak něco nerozhodí. Do prdele! Tak připijím na rozvolnění. Na rozvolnění! Na rozvolnění! Tak na rozvolnění. Už od 3. května rozvolňujem. Co to sakra je? Ahoj! Tak to ne. No a to je od nás všechno. Ode mě i od spolku Munie. Doufám, že jste si umělecké pásmo, které jste právě viděli, užili. Zdravíme moc všechny zdravotníky, pro které ostatně tohleto pásmo bylo věnováno. A doufáme, že se uvidíme při podobné takové příležitosti, ale už naživo. Tak moc krát děkujeme, že jste se dívali.